Takže ahoj lidi, a já jsem Jára a já vítám u mého dalšího videa. A dneska jsem tady společně s Goodlikem. Čau lidi, koukněte se na můj zadek, že je cool. Vidíte ho, že je cool. Ne. A dneska už jsme si společně zahráli minihru Skywars. Jaký mod? Nevím, tak asi ten týmový normální, ne? Jo, ty insane jsou lepší. Jo, tak jo. Protože jsou víc šílený a šílený jsou dobrý. Tak jo, jdem na to. Já bych jim uděláš reklamu na kanál. Okej, okay. Do popisku videa dám kanál Goodlike, určitě se na něj podívejte, ho tím tam odběr, like. Jo, já už mám 3 odběratele, nečekal jsem, že za jeden den budu 3 odběratele. No, tak bys to nasdílal na WhatsAppu všude, no. No, já jsem to úplně všem. Protože potřebuju YouTube money. Aha. Já nevím, co mám za kit. Jo, Nike. Jak mám získat YouTube money? Střílí po nás, hele. Moje šípy. Co? To je vždycky moje. Chceš je dát? Jo. No. Tak dík za full brnko. Aha. Chceš nějaký věci, tak tady. A jo, děkuju. Máš bloky? Bloky? Ne. Jo, už mám. No, hodil jsem. Aha. Fuck. Ježiši, já ty ho vidíš. Já jsem začal se nejrychlejší stavět. Do toho. Takhle musíš. Dobře. Když tak Pavel má jako něco s rukou, takže omluvte, že někdy ho třeba nebyla ty ruka nebo tak. Vzpomenou klíčníka a já je vykouzím. To vidím. No, tak. Ty jo, měl jste jak úplně dole to. Tak jo, jdem na další. Když já jsem duch. No, když jsem zakopanej, ale... Já jsem nikdy nepřepojoval, jak se to dělá? Papírek. Klidně pravý na papírek. No? A potom? Já to přepojí do další hry. Ne, proto jsem v další hry. No protože ta hra minulá skončila, ale jinak v tom papírku byly ohňostroje. Že mám víc kusky než já. Protože ale já mám originální dali. Samozřejmě. Víš? Já jsem taky vytvořil originální. Já jsem chtěl upravit menta, ne? A já jsem upravil obrácení, že předek měl vzadu. A zadek měl vepředu. Takže jsem si ho nedal. Hele, chceš poison? Ne. Ale myslím jako kvéčkem, když ho tady vyhodím. Kvéčkem. Chceš nějaký věci? Ne. Budeš máme ohňostroj! Tak tady máš. Stačí, když nechci. Pozor. Pozor! On lítá! Tak to! Co je? Kámo, už byly dva životy. Nebyl zo? Papírek. Klikni právě na papírek. No. A tak je to hodí k ohňostrojům. Long Island, Yisgol, Windhelm, Villa, Palete. Když na postele bys měl mít play again, papíry. No? No ne. A tam? Tam má zároveň Memorial, Martian. To, tak klikni na ohňostroj. No? Přepojí nás to, to je. Tak já jsem nikdy nepřepojoval, takže... Já si teď dám asi armorera. Protože mečů tam máš vždycky hodně, a tak asi armorer hodí, bych řekl. Já taky beru vždycky armorera, on na insane jsou nejlepší. Když jsou normál moc, tak si beru knighta. Aha. Já už jsem si vytvořil náhled jak na tohoto video.
Počkej, ty, jak jsi udělal náhledě? No náhledě, jak jsem již udělal, to je vpravo dolo potom. A kde někdy ukážu? Ať jo, já nemám nic. Tak já ti dám brnění. Já nepotřebuji brnění, aby... Tohle! Mě by se hodil bloky, ne brnění. Bloky? Na. Ale žádný nemám, takže musíš postavit cestu ty. A chceš luk? Chceš luk? Jo. Vem si bloky, dám ti dáreček bloky. Dobře. Jsem jich potřeboval jenom pár. Jaro, vidíš, měl bys mě poděkovat. To jsem ti dáreček. Který jsem ti dal. Fak. Ze zprávy nespad. Že se hrozně lego spad. No, já jsem... Já, tenhle víkend normálně. Já jsem neumřel, já jsem jenom mega umřel. Já jsem neumřel, no. Mluvám se, jestli tohleto video by pro vás byl nějaký nezáživný. Protože je moc dobrý ve hrách, ve hře tohletý nejsem Minecraftu, takže... Já, prostě moje nejoblíbenější činnost v Minecraftu je staví. No tak to by, jo, hejky, hejky. Wow, tak jo, papírek, ohňostroj, jo? Jo, nebo si ber nějakou noc. Jaru, víš, co jsem přišel? Toto, čo mají vás, že ono pod Českou nemůžeš ničit. Takže když tam dáš bloky, když tam dáš tapis na pressure plate a nikdo ani stoupne, tak už se odsadne... Mě hrozně vadí, jak v chatu ti to vlastně píše stále strašně věci, já vlastně z toho nic nevidím. Můžeš si chat zvenčit, ale nejde. Jo? Video settings. Teď si mi to na koliko seklo, dobrý. Jo, tak jsem se kam laguje. Ano, jsi, takže by to mělo jít, ale to vlastně. Jaro, položil jsem ti tady do arek. Nejde, jasně, nemáš nějaký armor? Jo, jenom tenhle, a ten to moc není. Hele, chceš to? Tohle? Tady máš. Ne, tak čekaj, hoď mi boty a vem si diamondový. Tak jo. Haro, tohle nepotřebuju. Co? Ten diamond sword, který jsi mě hodil a tady máš boty. Já jsem tohle nehodil, já jsem hodil X. Kterou jsem si potom vzal. No prostě sekeru. Jdeme na ně! OK, nejdeme. Co na mě koukáš? Koukej na mě, spadni. Jo! Tak je, to jsou oba dva mrtví, nebo tam někdo ještě je? Jeden. Ten kill je můj. Jo. Co to byl za zvuk? Takový měl. Tady máš dáreček. Beacon. Počkej, já očkej, vykyšíme tohle a uděláme si beacon. Počkej, počkej, počkej. Ty vole. To chci. Počkej, tam je cípek. Počkej, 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 uděláme si beacon. Beacon. Nemáš nějaký šípy, který jsem ti hodil? Mám 16. Hodil, hodil. Dobře. Počkej, ale koukej, koukej. Tada, tada, tada. Počkej, on asi jít. Tada, tada. Oni tady nechají water bucket. Tak rozcraftím emerald block a dáme si sem nějaký efekt. Aha, to nejde, tak nic. Dáme si boutu a chceště, já mám ty. Já mám lávu i water bucket. Každý staví svoji cestu, moje je taková drahá. To je taková... Tam jsou diamanty. To jsou, no, já nemám bloky. Já nemám pickaxe. Bylo ten most. On jde si na mě. Na tohleto mostky jsem vždycky chcípnul. Tady tu mapu nemám rád, no. Já taky ne. OK, oni mají více.
Pavlíčku, Pavle, chraně! Odstaň mě! OK, mě zhodili. OK, mě zabili. Hello, darkness. Ale kdyby mě nezhodili, tak já bych jedal. Pavle, good do týmu. Počkej, připojit. Počkej, ne! Jaro, chceš vědět, proč jsme to prohráli? Proč? Protože žiješ? Já to napíšu do chatu. Protože? Nic. Ty to nejde na to, co protože seš moc blbej. Cože? Zrada! Je to vykoupej se za to. To mě ani nevadí. Jsi diamondový enchantovaný meč Sharp 5, no? Tak tady. Ne, to bylo na to. Pavle, koukej na tohle židle. Tak tu sežer. Dobře. Tak to já bych dal tu hru a potom ještě jednu a možná ještě jednu uvidíme. Chcete XP, tak si je vzpět. Ne, jak to bude hodí pár. A rovno za nima skočte do vojdu a vyhrajte. Na. Dadidim. Jaro, já udělám bungee jumping. Počkej, Jaro, koukni, dej tu vodu pryč a koukni se na největší parku, jo? To nepadne dobře. Máš vodu? Ne. Tak já ti jsem polož. Ne! Když se zabiješ! Mám vodu, ty vole, to bych jinak neskákal. No, zabiješ se. To si děláš stranu. Děkuju! Ty jsi v té vodě byl! Děkuju za věci! Hezké potěšení! Ty jsi tam tu vodu nepoložil, já nemám bloky, ale. To jsem viděl, že jsem ji tam položil a hned jsem ji vzal spát. Teď jít na střech. Potřebuji ale bloky. Já ti jadu na lobby. Chci vzít enchant. Mě by zajímalo, jestli ten kit mám nebo ne, protože ten kit by se celkem hodil. Jaký? Co? Neřeš, pak si pojď. Jo, mám ho! Jej. No, tak jo. To bude sranda. Jaro, připoj nás, prosím. Jo. Jaro, to musíš najít water bucket a uděláme bungee jumping. A je to nějaký kit s water bucketem, jako? Já mám kanoner. Je to ne. Je to TNTčko. Mám. Já mám všechny kity. Mně chybí dva nebo... Ne, mně chybí parao. Tady to dělal Maravan. Oni tak koukni. Ono takhle podkopeš truhlu. Sem dáš pist, pod to dáš pistny. Ty bloky se vysunou. A tady nemůžeš ničit. Když ty bloky tam budou, asi tak se dobře, tak sem hodím. TNT! No, a ne, takhle ne. Co? Pomíň, já vím, jak se to dělá, už jsem to jednou dělala, je to hrozná strana, musíš tak dělat. Jo! Dobře. Nechte mě. Koukni, rozkraftíš si redstone blok. Na co? Takhle to dáš. A muselo by tady být jiný materiál než to. Jaro! No? Tak. Koukni, jo, teď tady dáš redstone. Shit! A ty na to redstone block outline. Ty na to redstone block outline. Tak nás připoj. A ty to je škoda, to je hrozně super. No zkusíme to znova? Jo. Tak to je teď poslední bitva. Já jdu 14 minut. Jsi takový kratší, nechci, ale to bylo 20 minutový. Kratší? Víš, se pro mě kratší minuta, když já to začnu video. Takhle. Původně jsem, to vám tak řeknu i pro vás lidi,
Já jsem původně natáčel video včera z mapy The Unseen Forces, nebo jak se to jmenovalo. Natáčel to i House, myslím. A to pokazilo se mi to video a nechtěl jsem to dělat celý odznova. Ale tu mapu si stejně asi nikdy natočíme, takže... Ty tady mi vybíráš tohle. Co? No rozkrapuje redstone block. Jo, a teď skoč. Co? Počkej, když to pokazím. Musíš takhle. Když mě to... Oh, sakra. Leď, Jaro! Co? Musíš takhle, koukni. Ježiš! Vybejte se, že to bylo. Vyjali. To bylo fakt super. No tak počkáme, jestli baba umře nebo ne. A potom to ukončíme asi. Tak good luck, Pavle. Budeš ho potřebovat? Jo? No a letí. No to vidím. Musíš skákat, když jsi v tom TNTčku. No a teď ještě umřel přitom. No to je pravda, musíš mít brnko celkem. Jak když měl TNTčka, tak to dělám. Hej, nekopej. On umře, jak svítil. Pavel, líto. Tak to jsou dělo. Kde jsi? Já jsem ho viděl, jak lítal doslova ve vzduchu. Já taky, ale... No, no tak až to bylo, víš, co je možný? Že on stál jakoby na tomto, to je bug i Minecraft, to je i v Minecraft takový bug, že on jakoby, on je to jako se shiftem, on třeba měl shift a ty jsi to neviděl, to je bug jeden. Mám dvě srdíčka, v pohodě. Pavle, nemámej. Kde je nějaký člověk, nevidí? Počkej. Oh, bulky, okej, okay, důdacka. Tady, pozor, za tebou, před tebou. Okolo tebe, Pavle. Je! Yeah. To bylo chytrý. To je dobrýčka. Okej. Okay. Jsme velký... Ještě jedno, uděláme to oba, prosím. Dobře, no. Jo. Poslední hra lidi a potom u vás, že končíme. Lidi, poděkujte mě. Zachránil jsem video. A cože to teďka vypne? Ne. Pořád natáčím. 17:55. To je celkem volný. Můžem to natočit u videu, který je hodinu. Ne 40 minut. A vydávalo se celý den, ty vole. Protože, ale to jsem měl starý PC, na kterém se mi to mega lagovalo, byl jsem tam mega šťastný za výhru. Mně se teďka taky laguje a to ani netoč. Tam, Pavlíku. Pojď, rychle. Pavel, jsi za náma super děda. To nemůžeš jen tak nechat. Super dědo, jdu po tobě. Počkej, musíme nějak... Ta-ta-ta-ta. Aha. Ne, já jsem otevřel bednu. To sakra. Ta-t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 a. Ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta. Toč na něj mám málo. Goodbye. No a pojď, já mám taky si ho spojíte. No a udělej to, pojď, já ještě spojím. Musím vědro, když se po mně nebude moc střílet. Teď spadne. Tak ne, tak dělej. Jo. Pozor, už běží. Rychle. A skákej, skákej. Sakra. A tohoto vám mě stačí, mám 19 minut, takže pokud se mi to líbilo, nezapomeňte hodit nějaký ten like a já se s vámi loučím, takže zatím ahoj. Ahoj a Jaro, že to teďka uděláme bez točení. Ahoj.